To je malá zumbička, osobní moje. Malá osobní, tamová zumba. Otec Abraham měl 7 synů, 7 synů měl otec Abraham. Oni nejedli, ani nepili, jeho táhle dělali. Pravá ruka! Otec Abraham měl 7 synů, 7 synů měl otec Abraham. Oni nejedli, ani nepili, jeho táhle dělali. Pravá ruka, levá otec ruka! Otec Abraham měl 7 synů, 7 synů. Oni nejedli, ani nepili, jenom takhle dělali. Pravá ruka, levá ruka, koleno. Otec Abraham měl sedm synů, měl otec Abraham. Oni nejedli, ani nepili, jenom takhle dělali. Pravá ruka, levá ruka, druhý koleno. Otec Abraham měl sedm synů, měl otec Abraham. Oni nejedli, ani nepili, pravá ruka, levá ruka, koleno a mačkáme. Otec Abraham, pravá ruka, levá ruka, koleno, mačkáme a kejveme. Otec Abraham, tak bych potřebovala na speciální tábor. Levá ruka, levá ruka, koleno, kejveme, mačkáme a jazyček. Tak to je jasné. Levá ruka, levá ruka, koleno, mačkáme, hlava, jazyček a skáčeme všichni doleva. Otec Abraham. Pravá ruka, levá ruka, koleno, mačkáme hlava, jazyček a skáčeme doprava. Otec Abraham. Pravá ruka, levá ruka, hlava, koleno, jazyček, mačkáme, skáčeme doprava a přitom válíme sudy po zemi. Otec Abraham. Pravá ruka, levá ruka, pravý koleno, levý koleno, hlava, jazyček, mačkáme, válíme sudy a zpíváme nosa, nosa. Abraham.